Opat a jeho studiotour. Jo, já mám rád studia, jdeme na to reagovat, jdeme se na to mrknout, pojďme, pojďme, něco takového jsem chtěl, ať je to výživný, studio za 100 milionů euro, kámo, už se vysloveně těším. I did not hit her. Oh, hi Mark. Tak jo, tak vítejte, dámy a pánové, konečně, pojď dovnitř. To bylo za 100 milionů nějaké neplatné měny, ne? Třeba běloruských leva. Zavoláme policii. Nazdar lidi, vítám vás u dlouho očekávaného studioturu za 100 milionů eur. Je to tak, dámy a pánové, tenhle vlog, je to vlastně první vlog, který natáčím po zhruba 4 letech. Nevím, jak se to dělá, děkuju moc kámu kameramanovi, mý sestře, Leonce, sluší ti to. Tak jo, chlapi, a jdeme se na to brhnout. Začneme od levé strany po mém boku. Tady si můžete všimnout... Hračky a nějaký přípravky. Video není vůbec sponzorované. Ne, není. Že máme takovou skříňku, kterou jste již mohli zahrnout na streamu, kde se vlastně nachází tenhle krásný kobereček, který mi vyrobil jeden divák, což mu moc krát děkuji. Je to vlastně srdíčko, můj emote, můj odznak, opat L, jako opat lav, jako opat láska. Dále tady máme takové samozřejmě Mad Monk baseballku, kterou neukážu, protože mě Mad Monk již nesponzoruje, takže jim samozřejmě na to šku. A dále tady máme tuhle krásnou televizku, kterou, jak jsme zjistili, tak je vlastně tady připnutá tímhle speciálním ramínkem. Zatím je to level pod checkloudem. Strašně mě fascinuje ten šum v tom levém sluchátku, který mám, který nevím, jak ho vnímáte vy, jak ho budete vnímat vy, ale je strašně nepříjemný. Kristova noho. Teď vlastně ležím v posteli, to vlastně tak ukážeme, tak vlastně na to koukám. Koukám tady hlavně na výměnu manželek a samozřejmě, když mám nějakou tu dámskou společnost. Dále, co tady se podíváme, tak jsou tady tyhle krásné suplementy značky. Dáš si srandu. Kde je video označený jako placená spolupráce? Mohl bych vědět, proč se na tohle toto kašle? Proč se na tohle toto kašle? A za B, proč to YouTube žádným způsobem nepostihne tohle toto, tu neoznačenou spolupráci? Že vlastně jediný důvod, proč jsem furt takové formě, jaké jsem. A... Já si myslím, že to není jediný důvod, opate. To nebude jediný důvod. Určitě ne, že jo. A hlavně díky skvělému značky, do popisku videa pro 7% slevu, když zadáte kuší úkol. Dnes se a jinou lepší nenajdete. To znamená největší, co jde. Dále, co tady máme, tak je můj plyšáci. Jdeme se podívat Dálos. Dálos tady máme, tak když se podíváte, tak tady to je moje postel. Tohle je to, kde spím. Což, jak jste si mohli všimnout, tak ne... Na velmi sledovaného člověka, člověka s nadprůměrnýma výdělkama, je to docela dost smutný. To je za trest? To je tvoje kopka? Nebo tam spíš za odměnu? Ne, já nemám postel. Ano, já spím na zemi a to si ze z toho důvodu, že mi to vyhovuje a že tady není úplně tolik místa, bohužel. A kvůli tomu já spím na zemi. Každopádně vlastně to hlavní kůra, co jsem měl ukázat, to jsem úplně zapomněl, tak je samozřejmě to odlučení. Jak jsem vyšel, to je takový skvělý dřevěný panely a ta akustika tady je opravdu neskutečná. Firma, která to všechno udělala, tak je Harangi Sound a samozřejmě veškeré info budete mít v popisku, videa, nějaký odkazy. Dobře, ok, jasně, já mám od potichu.cz udělanou akustiku a zvukovou izolaci, ale tady jsem... Jako příjemně překvapený, no. Sociální sítě a tak dále. Co se tady vlastně všechno udělal, abych vám to popsal. Tak mám tady tyhle první insane protizvučné dveře, což samozřejmě i ségra potvrdí, že nejde nic slyšet. Je to tak, Lonko? Je to tak. A kde samozřejmě je ucpaná klíční dírka, je tady tenhle ten prapor, nevím, jak se to nazývá, že to budu prostě říkat názva, tedy se co je myslel. A je tady samozřejmě i uzemění, tak prostě je to jakoby vyplně... Uzemění, jo? Nějakým způsobem. Co tady máme dál, tak vlastně na každou tu stěnu se dala další stěna, jak tady vidíte tohle dřevěný, a na tu stěnu se dala stěna, na kterou se dal akustiční pina, na to se dala další stěna a na to se dalo tohle dřevěný. To máš teďka sousedí nic. Ty, to je expert. To je fakt normální. Já jsem nečekal,
že někdo pokoří Checklouda. Gratuluju, Opate. Jste si můžeme udělat sound test? A nic. Je pravda, že já taky nevím, že mám sousedy, ale teda aspoň vím, jaký tam mám vrstvy, včetně sádroše, včetně dalších vrstev, jak je to udělané, ale teda tady je stěna, zatím další stěna, předtím další stěna, tady je stěna a na tom je dřevo. Sousedí neví, že tady jsme, což se bude skvělý. A pak tady, tady ještě máme taky ten krásný akustický výtěr, nebo ne výtěr, jak se to jmenuje, Lanko? Záslona. Závěs, vy dva vyšlehanci. Ale jinak v pohodě. Ale záslona teda zároveň funguje i vlastně jako protisvětelný systém. Protisvětelný naváděcí systém. Ani Jedi to neprošvihne svým lightsaberem. Že mi tady prostě neprochází sluníčko, což protože prostě nechápeš, nemá sluníčko. Je to skvělý. Jedna z nejlepších věcí v tomhle pokojíčku a mnou nejoblíbenější, tak je klimatizace značky. Zatím teda jako musím nechat fakt skvělý studio tour. Takovou techniku, takovou kameru, takovej mikrofon. Mám tady záclonu, která je protisluníčkový systém a mám tady stěnu za stěnou před stěnou, kde, má, kde mám dřevo. Je blbě. To chyba, co víc k ní říct, je to prostě klimatizace. Dále co nemáme, tak se pojďme na tyhle ty, na tuhle tu vlastně vitrínu, ty vitrína. Hej, jako teď prosím seriózně, je to troll? A fakt pokus jako pokořit Checklouda v rámci trolení? Nebo to myslí vážně? Správně, vitrína, kde tady máme samozřejmě raj proti komárům a mouchám, nenávidím komáry. Tady máme knížky, A tak aspoň neflexi se sběratelkama, za to teda flexil s tygříkem z medvídka Puno. A tady máme, chlapci, snavíte to. Dostaneme se k tomu studiu už. To je světýlka, který jste si ještě určitě všimnuli a... Jo, on není schopný ani to světýlko přidělat pořádně prostě, brácho, mně se chce blinkat. Dále, co tady máme, pojď na... Ale vzhledem k tomu, jak Lemplácky má udělaný ty zásuvky a jak je má udělaný, tak zatím toho moc nebude v rámci zvukové izolace. Jo, když vidím ty zásuvky, hoši, tohle nebude slavný. Tohle ne... Zapracování, hej, já když jsem tady měl firmu Potichu.cz, zdravím vás, toto není product placement, protože já jsem si to celý platil, tak jak mám zapravený zásuvky, tak jsem nepochopil. Všecko udělaný, špiglnigl, tohle toto je normálně odfláklej hnus, který bych doma nechtěl. Známko, po trošku dezávodě, když ukážu tuhle část, jo? A ty dáme pořád. Já bych se styděl za takovej nepořádek. Já pokaždy, když třeba ukazuju něco ze studia, tak se snažím si giga nejvíc moc max všecko uklidit, ale toto je hrozný. Ampičkos, adios amigos, nabíječka, a tady máme už nějaký způsobem svůj equipment. Tady mám vlastně taky věčný trička, protože Segra zabrala celou skříň, takže bohužel já musím oblečení tady, ale mě to nevadí. No fakt, jako ve svém věku, se svýma vidělkama není ani schopnej bydlet sám? Ve svým? Velký palec nahoru. Tady moje krásný tričko, tvrdý materiál, Opat, to oversize, takže já dokonce se fituji i do. A když se dostaneme k tomu studiu, pane Opat? Můžu bych se ukázat nějaký stírování. Jsem v záběru, Lonko? Ano. Takže přední, zadní. Přední, zadní. To je otřesný, dobře. Přední, zadní. Kdokoliv z vás dodělá bojový sporty, tak teď se mu muselo normálně navalit hodně moc na blinkání. Přední, zadní. Rukám všedu. Takže odčet, okomentujte moje stínování, stínové boxování. Jedná, že se do komentářů. Zapojte se, pozdravím, abyste dali like na tohle video, dejte prosím like, každý like se počítá, každý like pomůže. Jestli tady bude 10 likeů, tak udělám další vlog. Tak jo, jedeme. Let's play challenge. Ok, chlapci, pak jsme dáme dál. Holy no. Prvnit jsme dáme taky můj krásný nový počítač, který jsem si koupil vlastně tento rok, kde již tady mám napsáno, v tomhle počítači se nachází. Tohle už se mě zamlouvá kousíček víc. Šurka SM7Bčko s pěkně okousaným molitanem. Na Rode PS1čkovým ramenu, což je za mě docela OK. Elgato Stream Deck, 3 monitory. Trošičku úplně mikroskopický prasácký cable management, ale ku podivu to není tak hrozný. Uvidíme, jaký to bude třeba za stolem a podobně, ale tam se obávám totálního miglajzu. AMD Ryzen 9. generace 7950X
3D a MSI GeForce RTX 4070 Super Ventus 12 GB. Když jsem měl nějaký větší nebo více detailů, tak stačí jít ke mně na twitch.tv/opatula4, kde mimochodem streamuji každý den 18:00 a napsat do chatu vykřičník PC. K tomu máme Focusrite, PCčko není úplně špatný, marný, vzhledem k tomu, že on hraje lolko a nehraje žádný nový bomby, tak je to OK. I když mně přijde, že to CPUčko je teda trošičku bottleneck pro tu grafárnu, ale cajk. To ano, píše celé vlastně moje komponenty. Dále tady máme hlavní monitor značky Alienware, nevím, co za monitor, ale je skvělej. Máme tady Tady proběhl dotaz v chatu, proč má repráky otočený do strany. Protože nemá rád kvalitní zvuk, ono je to úplně jedno, jak je má otočený, hele, toto je to nejhorší možný, co asi můžeš udělat. Za monitorem repráky, ještě otočený dopryč, takže ten požitek ze samotného zvuku bude úplně o ničem, ale od těch repráků, který tam má, žádný požitek ani neočekáváš, takže je to vlastně OK. Papers, Jujutsu Kaisen, anime, který jsem neviděl, ale tenhle obrázek se mi vážně líbí. Máme tady skvělý hry, League of Legends, Elden Ring, Dark and Dark, Counter-Strike 2 a moje teďka nejoblíbenější hra, Brawl Stars. Na mým posledním monitoru, tak si můžete šimnout. Webkamera, tohle je moje první webkamera, tohle kamera, co jsem začínal, když jsem začínal. Ano, samozřejmě, to je očekávatelný, že od takhle z velkého streamera bys nemohl chtít žádnou mirrorlessku, žádnou pořádnou kameru. Nedej bůh vyrazit 8000 korun a koupit si Elgato Facecam Pro. Ne, musíme jít na nějaký úplně vykoštěný Logitech, Full HD, ahoj, nazdar, bazar, ahoj, slovoj. C930? Nebo něco takového? Mám už 6 let, je to Logitech C922. C920, sorry, dobrý, OK. Pro HD 1080p, 60 fps. A mají vlastně i Leonka. Je tak, Leonko? Ukazovala, jakoby. No, tak jo. Tak se dáme taky, tady, o můj bože, nádherná židle značky Herman Miller. Tak, OK, Herman Miller, velmi dobrá židle, mám ji dokonce ve stejném stylu, tu Logitech edici, že bych tady vytkl jednu věc v rámci toho malého stolu a málo místa na stole. Bych docela doporučil nějaký ramena chňapnout za stůl, což je ale samozřejmě zase další výdaj, což se samozřejmě nehodí, protože ty prachy můžeš šňupnout do vzduchu jiným způsobem, že jo. Cable management za stolem. Jako, pojďme, jestli posune tu židli. Mám si říct nejkvalitnější a zároveň i nejdražší značka židlí. Tuhle konkrétně, tak mi koupila moje, bohužel teďka ex-přítelkyně Eva. Zaznamenávám vždycky markantní rozdíly v tom, co si streamer koupí sám a co mu někdo koupí, nebo co dostane. Herman Miller každopádně je fantastická židle, já na ní sedím, myslím druhým rokem nebo třetím rokem, tak ne, druhým rokem na ní sedím. Mega spokojený. Z Francie a já jim to děkuju. Aspoň něco jsem si z toho vztahu odnesl, a to sice židli. Hustý. Já si zradu čas záde mě. Každopádně to leželé je vážně skvělá. Musím říct, že vlastně od té doby, co ani sedí, tak mám vlastně rovný záda. Tak jo, dále tady máme sluchátka nějaký zase, klávesici, kterou jsem taky vlastně ukradl Evi, jak jsem si uvědomil. Jak jsem zjistil, tak to není QVR, ale AZER. Azerty, rozložení, to nevíš, co to je, že? Předpokládám. Já už mám jako, že to je prostě francouzská klávesice. A i Francouzi mají rozložení QWERTY, ale existuje rozložení kláves. Kláves na klávesnici. Dvorák, AZERTY, QWERTY a tak dále, víš, to není určený národem nebo jazykem. A na tom samozřejmě mám Česku, takže jakoby nevidím to, ale... Co mě ale každopádně strašně fascinuje, je luxusní kořenka jako příslušenství na stole, to je úplně fenomenální. Vím to, protože to mám v hlavě. Dále se tady spousta utěrek, možná, že tady by si mohl potýkat s Aničkou v rámci NoFap Generation. Taky ten stoliček, který vlastně mám na obírání věcí, mám tady vlastně velký hajzl papír neboli kuchyřskou utěrku, kterou používám na různé aktivity, ať už je to smrkání a nebo prostě utírání prachu. Dále tady máme termosku, který nic není, káves. Dobře. Teda rníček na káves. A potom tady máme samozřejmě koš a tady máme ještě nějaké od Restose, nějaké suplementose a tady máme ještě můj merch opadle. Tohle jsou trička, které jsou LK, co jsou moc velký, protože ty trička jsou asi oversize. A můj koš a
No, dámy a pánové, já si myslím, že tohle je všechno. Tenhle vlog nejspíš, hle, já ho prostě dropnu na YouTube, nebudu to ani nějak editovat. Bracho, díky. Tak, je to typický opatovský. Přeřvaný, vyřvaný, nařvaný, přestřelený. Mě fascinuje spíš jiná paralela. A to, že až na pár světlých výjimek čeští streameři a youtubeři si na svých studiích nedávají moc záležet. Je to prostor, který tě živí. Je to prostor, ve kterým pracuješ. Low-budgetovej chlívek fakt není úplně ta nejlepší vizitka. Ale tak co, že? Upřímně, Čeky má lepší studio, hodně lepší studio. V tomhletom případě jako Čeky má nebeský level nahoru. Mě tady třeba strašně u Opata rozčiluje, že vlastně on má velký Elgato Keylight. Já mám dva, no mám několik světel tady, takže ono je to ve finále jedno, ale mám dva Keylight Air menší, který dokážou svítit jako totálně hromově. Toto je 20% výkonu toho světla, jo? Teď jsme na 6% výkonu toho světla. Ale rozčiluje mě, že jako je dobrý nápad to brát odrazem ode zdi, to světlo, jo? Difuzuješ ho mnohem líp prostě, ale musíš mít bílou zeď. Ale tak zase v obráceně, OK, Opat má Logitech kamerku, takže jako ta automatika tam bude tak či tak na úplný vysvětlení, jo. Přeju Opatovi úspěchy, velký úspěchy, další pokračování úspěchů, velký donaty a samozřejmě solidní investování svých vydonatovaných peněz, žádné investování do svého pracovního prostoru nebo nedej bůh do bydlení, prostě život ve chlívku. Jolo, posílám Čekloudovi velký palec nahoru. Čeky, proti tomuhle máš fenomenální a boží studio a nezasloužil jsi moji kritiku. Jestli bych to měl hodnotit známkama, Čeky by dostal, řekněme, 6. Blueberina, na kterou jsem koukal, by dostala 8. Jo? Opát, zatím nejhorší studio, jaký jsem viděl. U koho? I u lidí, kteří se neživí streamingem, kteří ani nestreamují, kteří mají svůj PC koutek pro radost, pro odpočinek, pro práci, třeba v ofisech a podobně, a pro sem tam gaming, jsem viděl svinsky lepší studia. Svinsky líp udělaný. Jediné, co je na celém Opatovém studiu dobrý, je ta strašně profláklá a marná Shure SM7B, kterou já fakt nemám rád. Ale jako, hele, to je mikrofon pro lopaty. To je jedno, jak ho nastavíš, ten mikrofon prostě funguje a jede a sbírá tě. Je to dynamika, není to kondenzátor, takže prostě je úplně jedno, jestli strčíš hlavu do kýble, z okna. Jediné, co potřebuješ, je mluvit do toho mikrofonu. Já mám shotgun, který je potvora, protože mi se bere třeba cokoliv ze stolu a podobně, ale na druhé straně zvukově jsem hodně jinde, jo. Já nemůžu Opatovi dát líb jak za 4 z 10. Já jsem neviděl ještě horší studio, takže jako on by si de facto zasloužil fakt tak spíš 2,5, 2, 3, jo, víc ne, z 10. Neviděl jsem horší studio, neviděl jsem horší PC koutek. Viděl jsem PC koutek, který měl borec udělaný v malým bytě, v kuchyni, vedle ledničky a vedle linky. Byl to krásně separovaný, udělanou desku, úplně jinak nasvícený. Tohle je prostě chlív. Toto, vynechám to, jak se Opat vyjadřuje, že mluví jak lobotom, který mu je 16, protože on má 16-letý publikum, že jo, na tom těží. Jo, utrpení pro mě. Jestli někdy uvidím horší studio, tak dám asi na modlení. Zatím jsem neviděl nic horšího, nic hnusnějšího. Jako součet všeho. A do toho product placement. Bez označení reklamy, bez označení spolupráce. Tady máš kupon, tady máš tohle, tady máš tamto, vitrina, záclona, To je všechno. Dejte mi vy vědět, co si o tom myslíte. Čus. A jdu blinkat krvičku.